Áno, čo máme ozvenú zo zvukom, lebo som 20 cm od Brunera a máme dva rovnaké mikrofóny a proste sme blízko seba, čiže keď niekto zaučí, tak to počujeme v tom druhom, chápeš? Čiže ja urobím, že a počuješ to aj u Brunera, chápeš? Dostal som nový predmet. Podívejte. To je jedno, daj, že chceš, no, daj aim. Snadný boti, bez botu. No. Pustiť. No a vyber jedno. No jedno vyber, to je jedno. A tebe to ide, tak ja to mám niečo posrané. Kaž tu prdel. Nemáš ten otec nastavený na češtinu a tím, že seš jakoby, víš co, v jiný země, tak a mi dopít. Jak už je unavený. Já mám normálně chuť ty zobrať ten noťaz, zlomiť ho a jít von oknom. Napomená to, Rufetes, zdraví Pavlisa, čo ideme, jaké zbraně, hovor. Ja, tak jdeme pištolky, pojď. Tam já neumím pítat. Chceš se dohadovat, na čo hráme, alebo ne? Teraz sa pozerajte, nie? Čet. Ne, tak sa to hraje, ne? Ne, nemám pred... Tak ja som čakal slušne a ty sa takto rozbehneš. Hej, tak... Ty prase! Peťo, snaž sa trošku, toto je fakt hrozné. Prosím ťa. Už sa mi ubral, že to sral taký. Pôvodne ten nick byl Duck, je to tak? Nie, klik. Bol to klik. Poď skáčem. Hrám Warzony? No poď Petře, poď. Vaření už bylo, budem to jenom jíst. Rufete, budeme jíst. Připravila tady dvě slahnoucí. Ale Peťo, za každý kill tě hitnu. Tímhle tím dozad. To dík. Za každou smrt jsem tě žiné kill. On ho nemohl střílet. Dušan. Já to ale bolí jako k***. To má bolet. No ale tak zapamatoval, že nesmíš prohrávat. Če, teraz 360, jdeme, hej. Čet si přál, že to mám dělat. Ah, já jsem vyšel 360 na úzkou. Dobrá práce, Peťo, vidíš? Jak si to počí? Bez těch tohle, ty jsi to... Jak si fotí ten kill, koko! Musím dát. Frajer. Takže, s ním bude dobrá. No, hurá. Můžeš, rychle. Jo, pojď to, pojď to, Penze, to je ono, to je ono. Dobrá je zazný. Apple, svoj play. Teď to vnožo, bys neviděl. Tak dámy a pánové, děkujeme, že se vybralo, budeme ti podávat dneska. Hodní. Jste moc hodný. A kde je ten zbytek na 6 litry? No to. Ještě jednou. A pojď. Si myslíte, že Petr už je starý na videohry? Dajte jedničku do chatu. Slyšeli, no. Co s tím je? Jedna? Co tam to nejde? Jedna? Hej, vy čurá... Díky za ty jedničky, čas je super. Svrčíc. MP, podjebník restart game 1. Podjebník, to jsem já. No to teda. Yes. Počkej, yes, tak, yes. Tak, tak. Georgie, dej mi ho. Fajdi to. 85. Čau, prostě tu prvou bude je počty. Nasral do ní, víš co. Tak ale k***a, teraz je to 2-1, Petře, do píč. King Kong. Ej, tak ten tě podělal, ej. To já jsem mu to správ minule, to je pohoda. Já jsem nevěděl, jestli půjde s tím do žertu. Taky znám, že ten dělaný ještě. Á, ah, dobré, čet, ideme vyškoliť túto pána 30+, a ideme sa nájsť, dobre? Takže poďme. Jenom 25 minút, tak môžu udiať 10 jídel za 25 minút. Tak. To majú ready, no, to iba vyťahnú, tam je taká chémia. Vidíš mi, že tam kde bude, kurva. Ty si retard v této hře. No vidíš, a ty si retard v reálu. Tu máš ten joke a vrať mi ho, prosím. Já to ještě já jsem ho furt vypol, hej. A co? Time to make some stories. Ah!
Ale no! Dobře, té, puso! Vy kde budeš? Na mě. Čo? No tak pojď. Ale no tak, to bylo hovno. Do 8. Komo! Konečně, Petře, konečně! Ale pič! Co to děje? Ty jsi do toho klek, ale to už to dá. No pojď, pojď. Strel má Peťko, strel má. No, strel má Peťo. Tak, dobrý, hodný. Krenky Baskerville 20 euro, děkujem. Díky pane, krenky serus pane, počkej. Vybavené, 1-1 na zápasy. Děkujem pane. Hráme už, hej, toto už je live hra. Petře, veď mi odpověď, kurva. Ano. No, do pi***. Že se to oznámeš divákům. Ne, však jak já zapítám. Co to děláš, Fitýry? No tu nič nevidím na tej malej p***ně, chápeš? To je takový paradox, on tady má proti sebe obrovský monitor, na kterém by mohl hrát. Jo. No, chodte do p***. A má tam chat, ty vole. Ale vieš, Slovák dojde, tak mu treba dať k*** do huby. Akurát tak. Nič iné si nezaslúžil, len k*** do huby. Choď do p***. Teraz si nepomôže, že jedným okom vidíš za roh do p***, chápeš? Proč sme tak blízko s... Však lebo chcem. Chcem nejaký... Ježišmarja, děkujeme členem 10 měsíců Martin Rada. Čus saláti, jak je? Konečně pořádný game s Duškem. Tak ať se daří, jo? Au, gej s Duškem. Prostě nezvěřím normální zvěřím. Aaaa, co mi to tam rveš, kur... Tam, boys, let's go! Až mě srát. Duše, jak má tu hrpil, ty Prager vyhrál píka hodně. Pavlis, lečta. Tak jsem levý. Já jsem to neměl držet na to. 30 plus guys, tak to bude vyzerať. Ne. 30 plus, plus Češko, plus... Teď prosím Pavlis, ne. Ice. Co? Já vím, ale úplně mě znervozňuje, jak vidím ty tvé ruce vedle mě. Nebo já ti nepřekážím levý. Jo. Když jsou holky, jak jsou kluci. Teda když nejsou kluci, jak jsou holky, tak? Tak to je úplně nádherný. To se povedlo jak svině. Chat, hlasujte, tetování. Kolik bodů 10? Kurde, co to? Já jsem to věděl. Já kde no. Ne, to je ještě? Rematch. Takže live hra, tak poď Peťa, ešte môžeš vyhrať, poď. Teraz keď vyhráš, tak ideme o víťazstvo. Keď vyhrám ja, tak končíme a ideme arms race. Typa, toto je fakt na diaľku, ja mám malý monitor, to je hrozné. No to ja nevyhrám. Toto je tvoja hra, Peťa. No toto je tvoje, ja neviem vôbec na diaľku, obzvlášť na tomto p***re. Fisting by som dal. Ja som klamal, ja to viem hrať ako k***, prosím to. No poďme, 1-1, poď Peťa, snaž sa. Ja som ťa videl behať, ja som sa lek. Ježiš, čau. Píč. Kurva tady je! Ale já nemám cover, nemám cover! A ne s fant, ale s členama spíš. Ty píč, tam nemám AKčko. Musí blíž prostě, víš to. Nebo ještě najfovat ty koko. Duško jede na noťasu. Jo. Pavlis jede na fistechu. No. Ja musím s nožom behať, aby mal killy ten pes. Ježiš, ja som si... Oh, dobre, okej, fuk. Ja som si tiež zobral M-ku nechtiac, ja som degeš. One hit. Kamo, co ďaľaš? Proč? Lebo inak si nezahrám. Je fakt jak hrať proti bezrukému, bros. Mám moc... Au! Nice. Hej, tak on musí ke mně, víš co, prostě, protože vidí hovno a tu dálku, jakože. No, no. Nechám skáčet. No, konečně Petře, do p***. No, veď konečně to má gule. Pome, snaž se! Dej si to na ten monitor. Mám to
Ale na tu vejšku tak. Je to remíza. Daj znova tu mapu. OK. Je. Jako... Jakože není, ale... Čínčen hanži! Ječni hanži! Co tam, Peťko? Co tam? Kurva. Tak toto ne. Hej, co kdybys... Já jsem to vůbec nehytal. Where the fuck is he? Ale tady! Oh! Jak se tam kurva dal? Zdal ty víc! Majú FPV, počkaj, nehraj ešte, Peťa, vydrž. No. Metagaming, jak svine, poď. Kam ty si jak Davskarny sa snažil dokázať, že nečítuje. Ty čuráku, opovažíš? Hej, no hej! Hej! Proto som vyhral. Už takhle netočíme, s dočasem webku na čele a jedeš. Ty čuráku. Ale já nevím střílet, ty kon... Ty jsi koukl o tři sloupy blíž, než jsem doufal, ty vole. Je to dobré furt? Takhle jsem dřív nahrával gameplay, hele. Jo, však GTAčko se takto bez capture karty nahrával. Proč? Přes léto zrovna. Já jsem si hovoril, není šance, že tě to tam spawne. A spawnlo tě to tam do... Kurva. 8 HP jsem mal. Jsem se na mě podívala ta webka. Teda spíš na mý... No je to ťažký ba, ja to chápem, ja som to vymyslel proste, vymyslel som to. Tam, aj to máš, říkám, takhle budem dělat first person POVčko, takže Duško tohle bere večer domů, jo? Jo, to je môj setup celý. Pak bude POV video v pondělí, takže doražte určitě lidi. Prestal si ten výmluv na tom streame? No teď o čem mluvíme? Kamo, prestal si ten výmluv? Irelo streamer si to zapne, veš? A ide k tomu kompu a hraje proste. A ty lidi, jo! Co se to děje? Hej, to musíme udělat takhle. No ale ja to flákam teraz ten gameplay, lebo sa snažím to. No jasné, do... Teraz ne! Dobre, už to serem. No že půjde, že si vezem takhle a spavli do baglu a dáme first person a půjdem. Kurva! Yeah! To vypol? Do 8 sa to má hrať? Nevím, nechápu to. What the fuck? Ja som myslel, že ešte jedno to... Dobre, nevadí. To bolo 6-6, hej. Tak poďme, posledná, teraz je to 2-2. Takhle budem hrát. A bude to dobrý gameplay. Ty vlásky tam. Ja ste práve pripravení. Tak sa pripravíme a ideme na to. Tak poď her, Petr. Kurva. To ja vidím na tú dálku. Ja taky ne. Kamo, vidíš ma monitor? Ale říkám, že i ja vidím tú dálku. Jo. Jo. Ne. Lovna dauna. Kde seš, Petře? Kam pak si šel? Tam si zmizel do p***y. Ja vôbec na ne si. Ty p***y. Ne, jaká taký bait. Sarys? Ne. Ne, ta s***ná šiška. Ty na tú hubu jeho. Ty k***a. Dead down. Ne. Ne! Kurva! Potřebuji něco, s tím můžu věřit. Čet, teraz pozerajte, hej? No do kolika se tady hraje? Nevím, vůbec nevím. A tak to bude asi to samé, že do 8 prostě. Ale tak ty jsi taková pusy, Petře! Jeden náboj mi zbyl. Jo no. Bo jakože... No ty ču... Jasné, že ide tam hore.
To čo bolo za vrtku? Čo? Čo to bolo? To je ako... Kále, tak ako ja som tam to prefajroval a ty mi to iba fukneš k jebulu. Som videl ten stín tvoj. Jaj. Ja som slepý chuj. To je presne o tom. Tak textúry má hezčí. Ne, tá hlavička! Ta tak tu jsem aj neviděl. A ču... A se tě hit. CPU už ty p***. Jo, nice! Pěkně, pěkně. Hej, já se tě tak ale počkej, ale reálně tím pádem ta predošlá mapa byla lebo 5-7 to skončilo. To malo být prostě do 8. Ale jo, byly nastavený jinak, tam bylo... A myslím, a že tak to je... GG, tak jak je to jedno. Stejně. Jo, dobré, jakože len je to hovno, no. Hraješ na noťasu a máš 3x menší monitor, takže jako... Pojďme jezdit, jsem fakt hladný.